velká sláva vítězům, čest poraženým, ale vedle mě stojí vítěz soutěže DJ number one a je to DJ Vito. Jsme na Ibize. Čau. Idem si toto s vámi užiť, Desperados DJ number one. Právě tady produkujeme track s Johnem Sarkandrem aka Sexo Francisem a Blankou Novou a posléze k tomu budeme natáčet klip právě tady na Ibize, který bude rotovat na Očko TV, takže se máte na co těšit a tímto vás zvu k dalšímu dílu, kde se dozvíte podrobnosti právě třeba o natáčení tohoto klipu. A vy jste to měl přesně v rytmu, možná to bude chtít trošičku. No a teď, když to musíme celý. Takže právě jsme u Ibiza Blau Music School, což je vlastně škola, DJská škola, producentská škola tady na Ibize. Co se týče nás, tak tam jdeme dodělat produkci našeho tracku, který tady natočíme klip s Dominikem Zelím. Zároveň tady Queen Bee dodělá klip s Blankou, která je ředitelkou Ibiza Blau Music School. A podíváme se, co tam všechno mají tam strašně moc hraček a myslím si, že každý DJ, tak se mu rozzáří očička. Jak je tam ten refrén, jak to jede nahoru, tak já bych tam do té trumpety jel takový dominantní tóny, prakticky bych podpořil prostě ten podklad a ono to vlastně zmohutní celou tu skladbu. Jak to vychází nahoru, tam to úplně přesně to tam vidí, skvělý, úplně skvělý, perfektně, skvělý. Tak to bude. Takže ten vibe to tam mám. Vystřídej se a jo, zkusím šupni to tam. Ale já ti jenom pro představu, že bych tam... A že by se to zjemnilo, jenom by to opravdu zmohutnilo tu skladbu a dominantní by tam byl ten zpěv. Přesně. Co? Přesně. Takže studio session máme za sebou. Makali jsme vlastně na tracku Vítěze Vita, který je vlastně v kolaboraci s mým alter egem, s Johnem Sarkanderem a podařilo se nám udělat výborný feat Blankinovi, což je ředitelka Ibiza Blau Music School, která nám tam vlastně naspívala nebo de facto namluvila takový španělský vokál a zní to úplně mega. Takže věřím, že se vám to bude líbit. Ten track je úplně výborný, strašně se mě líbí. Není k tomu v podstatě víc co dodat, protože kluci jsou strašně šikovní. Já jim tam do toho jenom řeknu pár nějakých slov a myslím si, že to bude velký hit. Já se na to strašně těším i na ten videoklip, protože ten bude naprosto peckový. Aktuálně se nacházíme na pláži tady na Ibize, kde budeme točit pár záběrů do klipu. A odpoledne se přesouváme do Ocean Drive, kde budu hrát sunsetovej set s výhledem na celou Ibizu, takže to bude neskutečný. Sebou set v Ocean Drive, tady na tom sunsetovém místě, za mnou Ibiza. Bylo to skvělý místo, výborný vibe a užil jsem si to strašně moc díky celý produkci a těšíme se na další akce. Ibiza, den kolikátej? To po mě nechtěj. Já už právě taky nevím. Každopádně včera si hrál na střeše hotelu Ocean Drive, bylo to úplně bomba. A my jsme se potom šli inspirovat, protože v klubu Blue Marlin proběhla naprosto fenomenální party Summerians. Jak se ti to líbilo? To bylo naprosto neskutečný, to prostě dámy tancovaly v afrických hábitech, DJ Kintar zahrál naprosto skvěle, ten vibe tam byl neuvěřitelný, jelo takový pomalý BPM, ale všichni prostě tancovali, jak kdyby to byla poslední party v životě, opravdu zážitek, který si odnáším na celý život. Se to taky líbilo, já doufám, že něco podobného budeme moct třeba jednou zažít i v České republice, bylo by to fajn. Nicméně dneska jeden den ty hraješ na boat party pro Ibiza C projekt. Jsi z toho nervózní?
Strašně moc se těším, ale samozřejmě nervózní jsem, protože úplně si nejsem jistý, jak to žánrově bude uchopený. Zkusíme jim tam narvat Melodic House a zkusíme oslnit našima živejma nástrojima. Myslím si, že máme co nabídnout a dáme do toho všechno a těšíme se na to. Já se na to taky těším. Takže právě si připravujeme na show, vybalujeme nástroje, pozapojujeme kabely. Řekli jsme si vlastně ten harmonogram té akce, jak to bude, takže budeme hrát hoďku a půl. Myslím, že půl hoďky budeme hrát trošku potišeji, protože to bude na nějakém jako velmi zajímavém místě, kde se to nesmí. A začneme Melodic Housem, jak jsme se domluvili, a pak až lidi budou trošku víc party modu, tak přijde jejich místní DJ a ten to dorazí. Chvíli Víťa hraje právě sám. Před chvilkou jsme potkali manažerku Ibizací Party, která byla extrémně spokojená, říkala, že to je výborná hudba, lidi se baví, výborný vibe, a za chvilku se k němu připojím já. Mimochodem, náš společný track, který tady vlastně budeme natáčet, před chvilkou zazněl, byla to exkluzivní premiéra tady na Ibize právě pro Ibizací Party. Právě jsme se vylodili, dnešní hraní máme za sebou. Víťo, jak se ti dneska hrálo? To bylo naprosto neskutečný, vyprodaná loď, obrovský vibe, prostě měli jsme hrát hodinu a půl, hráli jsme celou dobu, manažeři naprosto šťastný. Díky moc i za Sea Party a potkali jsme tam i pár DJů z Mexika, říkali, že dáme nějakou spolupráci, takže win-win. Přesně tak, DJ number one Ibiza Sea Party, děkujeme. Dneska je ten den, kdy obrážíme naprosto epický místa na ostrově Ibiza. Byli jsme na Time and Space a teď se nacházíme na Svedře. Je tady ta hora za náma. Jak se cítíš? Cítíš ten vibe tady? No neskutečnej, dotočili jsme tady poslední záběry do našeho klipu, kde se objevila Blanka Nová, která se s jejíma sexy šatama tam vytvořila fakt jako magický záběry, máte se rozhodně na co těšit. No a kromě toho, že tady natáčíme klip, tak tady máme toplovej piknik a užíváme si totální pohodu. Lepší to být nemůže a těším se zase na večerní party. Dneska jdeme kam? To je jedno, Salomon. To je jedno. Samozřejmě Salomon je tady nejlepší party. Je Pača. Pača, takže těšíme se. Legendární klub.